Čaute, já jsem Animal. Já jsem Skiller. Takže na Asku jste nám psali teda, aby jsme v dalším vlogu napodobovali známý youtubery. Takže to tady vlastně máme vyfocený, jaký konkrétně to mají být. A pokusíme si to co nejlíp natočit. Takže první je tady Vidraj. No, tak ne, máme si stoupnout ke stromu. Čau. Takže Smusa mi zapálil les. Oh yeah. Tak, další je... A ty. A ty? A ty. Takže a ty. Tady vleze. Dobrý, kde tam je dál? Myslím, že by to měla být Smusa. Je to Smusa. Takže... Nehejte. Takže Smusa. Smusa, takže... Vodka! A další video vydám až za půl roku. Takže a další je tady Terry Hodanová. Takže tentokrát já budu představovat Terry. Tak, podrž mi to. Pozor, je tam zapnutý ten... Terry je boží. Tohle je tutoriál. Na karnival. Terry je jinak jako boží, jo? Osobně úplně... A Terry. Zdarec. It's late in the evening, lost on the side. I've been sad with you for most of the night, ignoring